Maláčové. Proti se postavila ministerstva školství, financí, pro místní rozvoj i Konfederace zaměstnavatelských a podnikatelských svazů ČR. Kabinet se má návrhem zabývat v pondělí. Na Slovensku kvůli sněhové kalamitě vyhlásili mimořádný stav. V některých oblastech nasněžilo 30 až 80 cm sněhu. Ve Vysokých Tatrách platí lavinové nebezpečí. Útočník David Pastrňák z Bostonu byl poprvé v kariéře nominován na utkání hvězd NHL. Stane se tak prvním českým hokejistou od roku 2016, který se na prestižní akci představí. Utkání hvězd se uskuteční 26. ledna v San Jose. A teď už to nejnovější s Ondrou Cikánem. Chceš slyšet nejlepší současný songy hezky pěkně pohromadě? Já?